Zdravím vás, přátelé dlouhého chladného dýmu u dnešního nového videa. Po delší době, po vlastně 2 měsících by se dalo říct, nebo po měsíci, kdy jsem nic nenatočil, se k vám zase vracím. A dnes s nádhernou dýmkou Petra Nováka. Je to nádherný spigot se stříbrem, s krásným pískováním, je to nádherná dýmka. Mám rád takové žluté náustky, líbí se mi to. A tato dýmka je vyhrazená na tabáky Vapery, na Virginia Peric. Hned vám řeknu, co v ní mám nacpáno, pouze si zapálím. Lahoda. Ještě jednou připálím. Rád bych se vám znovu omluvil za nepříliš hezké prostředí na videu, ale stále je zima, stále bafám hlavně v kotelně. Je to pro mě teplé místo, dobře se mi tady sedí. Bafám jeden z nejlepších tabáků, který jsem kdy v životě měl. A to už jsem jich pár vyzkoušel za život. Ale nedostal jsem se k němu dřív. Dostal jsem se k němu až teď přes Rosťu. Zdravím tě, Rostě. Přes Německo. A je to tento úžasný tabák Deluxe Navy Rose. Po mně to asi nepřečtete, ale já používám tyto sklenice na tabák, protože nejlépe drží vlhkost. Jak ten tabák voní? Je to tabák, který voní silně po trávě. Teď myslím po rostoucí trávě. Voní jemně po chlebu, jemně v něm jdou cítit citrusy. Na vůni musím přiznat, že to není nějak extrémně výrazný tabák, ale ty medailonky vypadají takto. Jsou to krásné medailonky, tenké, tvořené Virginií a Pericem. Nevím, jestli to dobře zaostří, ale vypadají moc krásně. Mně na dýmku většinou vystačí 2 ty medailonky. Víc jich nepotřebuju. Je to tabák, který jsem si naprosto zamiloval. Byli v mojí top 5. Mám ho pár plechovek ve svém archivu. Chci ho nakoupit co nejvíc, protože samozřejmě taxi, všechno jde nahoru a tabák bude čím dál drahší. V chuti je to jeden z nejjemnějších, nejlahodnějších tabáků, jaký znám. Když si potáhnu, jde mírně cítit, přesně jako ve vůni, právě krásná zelená tráva, rostoucí, jako na jaře nebo v létě, když ji posekáte. Jde cítit krásná chlebovost, krásný chleba, výborný chleba.
Také tam cítím úplně jemně náznaky citrusů, stejně jako u velké části Virginii, které jsou právě zlaté Virginie, nebo světlé Virginie, záleží na tom, jak jim říkáte. Je to tabák, který je za mě naprosto ideální na celodenní kouření. Dá se kouřit od rána do večera, do noci. Není nikterak silný, není to jeden z těch nejsilnějších tabáků, řekl bych, že je střední síly. Dá se kouřit úplně v pohodě od rána, není na tom nic složitého. Mám ho opravdu hodně rád. V poslední době kouřím z vaperů hlavně právě Deluxe Navy Rolls. Od Petersonu, původně samozřejmě od Dunhillu. Vím, že mnozí z vás ještě mají v archivu právě Dunhillovské Navy Rollsy, ale já bohužel žádné neměl. Já jsem dřív byl opravdu dýmkař, který byl hlavně na aromatiky, a až s postupem času se ze mě stal spíše kuřák přírodních tabákových směsí. Chutná mi to mnohem víc, vlastně už z aromatiku kouřím pouze od Cornell & Dealu Autumn Evening, podzimní večer. A tento tabák za mě je úplně ideální na jakékoliv počasí. Dá se kouřit v zimě, dá se kouřit v létě. Nevidím žádný problém s tím, že by nějak močkoval nebo příliš štípal na jazyku, nebo že by byl nějaký hořký, že by dával pachuť. Je to opravdu velice kvalitní listí. A chutná opravdu báječně. Já nejraději kouřím dýmku v sedě, že sedím, odpočívám. Občas si dám dýmku i například na procházce nebo na túře, nebo když jsem někde venku. A toto je jeden z mála tabáků, který mi chutná, i když jdu. Já mám problém s tím, že se zapomínám s kadencí toho kouření. Když chodím, tak kouřím mnohem rychleji, zapomínám si dávat přestávky, nedokážu se úplně na to kouření plně soustředit, ale tento tabák opravdu, ať ho kouřím v jakékoliv situaci, tak mi chutná. Nevím, jestli bych ho doporučil úplně začátečníkům, ani ne z toho důvodu, že by byl nějak moc silný nebo moc agresivní, ale spíš z toho důvodu, že podle mě tady k tomuto tabáku je potřeba se prokouřit. Já netvrdím, že jsem nějaký profík, že bych toho měl nakouřeno tolik jako například Káma Todík nebo jiní různí dýmkaři, ale za mě je to tabák, který už má nějaké delikátní nuance, je takový opravdu čistě přírodní. Myslím si, že úplně nováčkům by nemusel chutnat. Zvláště těm, kteří třeba nikdy v životě nekouřili. Do této dýmky jsem se opravdu zamiloval. Má tak akorát velký kotlík, krásné pískování, nádherná dýmka, nádherný spigot. Úžasná. Já jsem teda hlavně na ty rovné dýmky, z nějakého důvodu mi nejvíc sedí. A za mě tedy nezbývá, než tento tabák doporučit. Věřím, že si najde hodně příznivců, zvláště u těch, kteří se k němu třeba dříve nedostali, kteří ho nekouřili. Dá se sehnat, musíte mít prostě kontakty na lidi, kteří vám ho seženou v Německu. Je mi velice líto, že se nedá sehnat tady u nás v Česku, mrzí mě to. A rozhodně vám ho doporučuji. Je to opravdu skvostný tabák a mně nezbývá, než vám popřát pěkný den,
snad už brzy pěkné jaro, už se těším, až zima skončí a budeme moct konečně zase bafat na zahradách, v klídečku, si užívat s dobrým kafíčkem nebo s něčím, co máte rádi. V březnu se zase pokusím natočit nějaké video. Já vám děkuju za ty neuvěřitelné lajky, za komentáře, za neuvěřitelných nějakých 160 odběratelů. Tohle jsem vůbec nečekal. Beru to jako jakousi zodpovědnost, že když už mě sledujete, že bych měl nějak ten content vyrábět a nějak se vám věnovat, takže já vám za to moc děkuju. Moc si toho vážím. Rozhodně se těším, že se s některými z vás zase potkám. Doufám, že si užíváte dobrou dýmečku. Pokud tento tabák znáte, napište mi, jak vám chutná, z čeho ho kouříte, jak ho kouříte, jestli se k němu dokážete dostat. A popřeju vám všechno dobré, mějte se krásně. Ahoj.